Dobrý den, vítám vás tady u nás v podcastu Chvilka moudrosti. Jsem tady já, Jiří Pejša, básník, a mám tu svého hosta a poprosím, aby se nám představil. Ahoj, tak já se jmenuji Chirurg a tak civilním jménem jsem Jan Hladík a jsem teď náčelník kmene strážců Údolí. Právě o tom náčelnictví a o tom, jaké to být náčelníkem a vlastně celkovém tomu vztahu k Woodcraftu a Lize bychom dneska hovořil. Úplně začneme takovou jednoduchou první otázkou, jak se vlastně dostal k Woodcraftu a ke svému kmeni? No, to už je pěkná řádka let. Já jsem už Woodcraftem jako odkojenej dlouhodobě. Bylo to tenkrát, když mi bylo 7 let, tak jsem akorát byl v první třídě a to můj čas samozřejmě zase ještě úplně neřídil já, ale tenkrát mi to řídila mamka a ta se od nějakých známých dozvěděla právě o Woodcraftu a zapsala mě na kroužek. Ale přesně si pamatuju na tu první schůzku, kdy jsem přišel chvilku později před naší klubovnu a tam na zemi u něčeho klečel Chantai Kichun, tenkrát teda ještě kotlík. A na první schůzce nám rozetřel oheň, tradičně třením dřev. A to byla taková první jiskřička, která ve mně zapálila ten oheň lásky k Woodcraftu. Děti jsou také různě přelétavé, různě jako mění koníčka a tak dále. Co bylo v těch dětských letech to, co tě vlastně drželo v kmeni? Tak když jsem byl asi dítě, tak to ještě nebyl nějaký ten přesah, kterýho si na tom vážím hodně teď. Ale tenkrát to byla prostě ta svoboda. To, že jsem v tom kmeni vždycky byl já za sebe, že tam za mnou nestály ty rodiče, byla to nějaká možnost osamostatnění pro mě. A teďka se trošku přesuneme k tvému vztahu, jako k těm ideálům a myšlenkám Woodcraftu. Mě by zajímalo, vlastně, co ti vadí nebo s čím úplně nesouhlasíš v těch ideálech toho Woodcraftu nebo v těch jeho myšlenkách? Tak já bych řekl, že jako ideál s Woodcraftem nemám žádný problém, že to je věc, která se mnou hodně rezonuje. Ale samozřejmě, že jako v Lize jako takový jsou nějaké věci, které mě štvou. A abych uvedl nějaké příklady, tak svým způsobem si myslím, že všichni ten Woodcraft děláme jako pro sebe a snažíme se ho dělat nejlíp, jak umíme. A čas od času mě mrzí uznávání činů. Tím nechci říct, že jsem nějakým způsobem proti plnění činů nebo proti tomu systému, který v naší organizaci je. Já si ho vážím a myslím si, že je určitě pro naší organizaci velmi prospěšný. A dokonce bych řekl, že je to jeden ze základních jako stavebních kamenů, na kterým ta organizace stojí. Ale to, co mě vadí, je, že se občas toho udílení činů dělá jako soudní proces a strašně se lpí na jednotlivých slovíčkách v těch činech. A občas mě to jako dere srdíčko, když vidím potom, jak si někdo uznává čin, do kterého on dal všechno a za něj ten čin je jako dostatečně splněný, ale prostě ta rada orlých per se kvůli tomu, že je tam to jedno slovíčko trošku jinak, v tom strašně rejpe a ten čin mu třeba neudělí. No. Abych dal takový příklad, tak kdo z nás má, že je ušitý kapoté a kdo z nás našel sobě tu sílu se ještě k tomu došít ty rukavice s tím, že je pak vyhodí do koše a nikdy nepoužije, když ten čin je o tom kapoté a nebo těch rukavicích, tak to je takový příklad za mě. No. A máš i nějaké jako další problémy, jako, které ti jakoby vadí na té Lize? Tak já bych nechtěl říct, že jako úplně vadí. Spíš mám takový pocit, že si lidi jako občas neuvědomí, že děláme ty věci jako všichni ze stejného dobrého důvodu a potom se občas vedou žabami sší války, že to někdo chce dělat o kousek víc tak, někdo o kousek mín tak a vznikají jako zbyteční spory. A mám pocit, že se někdy zapomíná jako na tu hlavní myšlenku toho Woodcraftu, když i ten Cíten, že jo, nabral ty darebáky z té ulice a chtěl z nich prostě vytvořit rovný lidi. A my jsme tak, když si přečteš, jak je naše organizace zapsaná, že jo, v rejstříku, tak jsme tam jako organizace, která pracuje s dětma. A mám pocit, že na to se jako občas trošku zapomíná a pak se někdy moc řeší, jako, jaký tenhle rok bude ten správný vzor kytičkovaný látky na ligáči a už se pak úplně nedostane třeba někdy v těch debatách k tomu,
co víc dělat pro ty děti v těch dětských kmenech. Tak se trošku přesuneme k tomu jako tvému náčelnictví a tomu, jak, jaký by to být tím náčelníkem. Jsi teďka náčelníkem a představil jsi někdy, že se tím staneš? Jo, tak samozřejmě, že když byl člověk jako ještě malý dítě a viděl ty svoje prostě nezlomné vzory, které tam stály a táhly ten kmen, tak člověk jako občas proběhlo hlavou, tyjo, to by bylo strašně hezký, kdybych jednou byl i já třeba takový vzor, kdybych stál před těma lidma já, ale tak to byly takový ty nereální sny, nebo jak to říct, a potom časem... To mě právě zajímalo ta cesta, která jakoby, jak se to stalo, jestli jsi jakoby k tomu byl vedený, nebo to na to tak trošku jako spadlo? Tak já bych nechtěl říct, že to na mě spadlo. Já si myslím, že jak člověk prochází tím kmenem, tak tomu je trošku tak jako vychovaný. Ale tak u nás ten kmen dospěl do bodu, kdy tam došlo předávání vlastně toho vedení toho kmene od toho původního zakladatele Taiki Chuna, nebo ten dělá ještě Kotýka, že jo? A po tomhle s tom předání to chvilku trvalo, než se to všechno jako zaběhlo znova, než si to sedlo do nějakých prostě rovných kolejí a vystřídali se tam rychle za sebou různý lidi, kteří ten kmen po krátký čas jako táhli, pak na to neměli čas, zase odešli a v jednu chvíli tam vznikla taková mezera, kdy ten kmen byl dost jako, bych řekl, na hranici rozkladu a to bylo tenkrát poprvé, když já a Silva, nebo ten teda hlavně jako Silva, já jsem tu dobou byl ještě poměrně hodně mladý, tak když jsme začali chvilku ten kmen jako táhnout a starat se o to, i když jsme vlastně ani jeden z nás nebyl náčelník, ale tenkrát jsme si to tak nějak dobrovolně vzali na hrb. A to bylo asi poprvé, kdy jsem si uvědomil, že bych jednou náčelníka mohl dělat. Já jsem teda dělal v našem kmeni už hodně dlouho ohnivce, vlastně 8 let jsem dělal ohnivce a pak jsem se teda teď stal náčelníkem. No. A když jsi stal teda náčelníkem, co byla taková ta první největší výzva nebo strach, který z toho jsi měl na začátku? Tak člověk se bojí, jestli to bude dělat dobře. Člověk se bojí, jestli na to má. Člověk se bojí, jestli ty lidi, na kterých mu v tom kmeni jako hodně záleží, nesklamene tím, že třeba něco neudělá nebo že něco udělá špatně, protože jsme jen lidi a prostě bohužel chyby děláme. A pak samozřejmě jsou ty věci, že se člověk bojí, jestli na to bude mít čas. Bojí se i té zodpovědnosti. Ale pak ten moment, kdy se člověk stane tím náčelníkem a poprvé si zkusí tu zodpovědnost, to je takový zvláštní pocit, je to strašně intenzivní. A i když to člověk jako čeká, že to přijde, tak je to věc, kterou si člověk musí zpracovat a změní to jeho chování, změní to jeho vnímání. Kdyby jsi měl před sebou nějakého jako mladého člověka, který má právě jako nastoupit na místo náčelníka, co by byly věci, co bys mu řekl? Já bych mu řekl, ať se toho nebojí, že jestli v sobě má aspoň nějakou malou vidinu toho, že by to mohl zvládat, jestli má vidinu, že za ním ten kmen stojí, jestli vidí, že ty lidi si ho zvolej, že ho chtějí jako náčelníka, tak ať se od toho prostě nebojí, že v tom kmeni jsou vždycky lidi, kteří ty věci dělali před ním. A oni to dělali s dobrou vůlí a s tím, že to má nějaký smysl. A tohle se v nich většinou nezlomí, takže i když tam člověk nastoupí jako ten pokračovatel toho, tak tyhle lidi jsou vždycky ochotní mu s čímkoliv pomoct, podpořit ho, vysvětlit mu, jak ty věci fungují. Takže to není potom do takové míry jako o tom, já musím zvládnout papíry. Jako, já se musím postarat o to, aby byly zvládnuté papíry, ale pomůže mě s tím spousta lidí v tom kmeni vždycky. Vlastně ty jsi mluvil kotlíky na začátku, tu jiskru do toho oddílu, tím, že rozdával ten oheň, a určitě bylo i spousta dalších lidí. A v tom náčelnictví máš nějaké lidi, které bereš jako vzor, nebo vlastně to, co oni dělali, ty vlastně přejímáš a vlastně používáš to na řešení problém, protože řídit kmen je občas trošku náročné, vznikají tam nějaké rozkoly, tak jsou nějací lidé, a k tomu, kterých bereš vlastně tu inspiraci, jak vlastně řešit tyhle rozkoly a problémy? Tak těhle z těch vzorů v tom kmeni mám strašně moc. Vlastně jsou to všichni ty lidi, kteří
za tu dobu toho fungování kmene, co já tam jsem, tak nějakou dobu tahali tu pilku toho tažení toho kmene, aby prostě fungoval. A jak říkáš, na začátku to byl Čapek Ičun, který vlastně založil náš kmen a který ho asi po dobu 15 let potom ved sám a byl tou vůdčí osobností. Potom vlastně převzal náčelnictví jeho syn Korál, který na tohle tenkrát bohužel neměl třeba tolik času, jak by chtěl mít. A tam vlastně nastalo takový to období, kdy se do toho zapojila poměrně dost celová právě z našeho kmene, který jsem tenkrát pomáhal. A potom vlastně následoval Sany, který se do toho pustil a mě to na něj vrhlo úplně nový světlo. Najednou jsem v tom člověku viděl zodpovědnost, kterou jsem v něm předtím nikdy neviděl. A teď to dělám já a mezi tím se tam ještě prostřídal Top s Chlupem, který taky chvilku ten kmen opravdu táhli. A tohle jsou všichni lidi, z kterých si snažím brát to dobrý, jako ty věci, které oni dělali dobře, které já vidím, že byly tou dobou dobrý. A vnímáš, že jakoby, určitě ty lidé dělají nějaké chyby, nebo teďka řešit jaké, ale vnímáš, že občas opakuješ ty chyby, nebo jakoby, že se jim opravdu velmi snažíš pečlivě vyhýbat? No, tak já se snažím co nejvíce těm chybám samozřejmě vyhnout. A neříkám, že to je vždycky. Já se vždycky snažím držet takový postoj, poměrně dost dát svoje ego pryč a vždycky se na to snažit nahlížet jako z pohledu toho společenství, aby ty rozhodnutí, které já dělám, nebyly tak jako úplně vždycky jen za mě, ale aby byly prostě pro dobro celého toho společenství. Taky jsme mluvili o těch náčelnicích, co byly před tebou, a také možná o tom, jak je problém předávat to náčelnictví. Vidíš nějaký jako čas, kdy je vhodné se toho ujmout a naopak, kdy to předat dál? Já si myslím, že ten čas toho ujmutí, to může být jako spousta různých situací. To bych neřekl, že se dá jasně říct. Prostě někdy je možný, že v některých těch kmenech prostě jako dojdou ty lidi, kteří to budou táhnout a najednou tam musí vykrystalizovat prostě ty osobnosti, které to teď budou ochotní jako vzít a pokračovat s tím dál. A pak samozřejmě jsou ale i chvíle, kdy třeba jsou lidi, kteří cítí, že mají najednou co to mení dodat, i když vlastně jsou tam ještě lidi, kteří by to táhli dál. No a to je vlastně podobný problém s tím odcházením. U toho odcházení já mám pocit, že to hodně zase souboj s tím egem toho náčelníka, že říct si, já už tady dělám něco velmi stereotypně a potřeba by ta činnost prostě dostat nějaký nový vítr do plachet, potřeba by do toho vedení prostě nový mladý lidi, kteří by tomu dodali něco dalšího, co by tu činnost někam posunulo. Setkal se s někdy s takovým tím, že sice jako starý náčelník jako odejde, nastoupí nový, ale furt jako se trvává poblíž toho kmene a furt jakoby, to, nechci říct, hází klacky pod nohy, protože on to určitě jako v dobrém smyslu snažit ti radit, ale vlastně tě sune do toho stereotypu, jak jsem mluvil ty, že, já ten, že tě vlastně tlačí do toho stejného stereotypu a ty se vlastně snažíš, jako, že tam vznikají tyhle tlačenice. Pocítil jsi to někdy nebo? To je strašně složitý, jako samozřejmě, že člověk tady tomu kmeni dal prostě všechno, tak to dělal s tím, že to, co dělá on, je to nejlepší, co jde dělat. A když prostě najednou ten kmen je úplně někde jinde, jo? Že když jsme začínali jako rodinný kmen a těch dětí na tom táboře bylo 5, tak je ta situace najednou úplně jiná, když je tam těch dětí najednou prostě 30, jo? A když na celém tom táboře těch lidí dohromady není prostě 12, ale najednou třeba na tom prostředním víkendu jich je třeba jako 60, že jo? Tak některé ty principy už musí být nějakým způsobem jiný. Taky jsou prostě věci, které to celé společenství jako už cítí jinak. A zase na druhou stranu pak je jako riziko toho, že ta další generace je třeba jako moc free a zase některé ty pořádky a tradice tímhle ušlapé. A já si myslím, že tohle je takový jako těžký balancování, že něco, co těch 15 let třeba fungovalo, nebo další dobu, co tyhle ty otcové zakladatelé těch kmenů jako dělali, tak nějakým způsobem fungovalo a úplně se vůči tomu vymezit je jako taky špatně. Já jsem třeba strašně rád začal Taiki Chuna, který, i když jako z toho vedení odešel a nechal
tu volnou cestu té mladé generaci, tak se zase jako vůbec nebojí nám ten svůj názor říct. A já to neberu jako, že mě hází klacky pod nohy. Já to beru jako názor, který mi říká, je tu i druhá cesta, zamysli se nad tím, jestli to, co teď děláš, je opravdu to jako nejsprávnější. A já se z toho vždycky snažím spíš dojít k tomu zamyšlení nad tím, jestli opravdu to, co činím, je dobrý. Měl se to jako novou generaci, která přijde jako ekologicky po tobě. Když tou cestou, že jsi někoho vychováváš, že vybíráš, kdo bude příště náčelníkem, nebo tak trošku necháváš, jak to se jako vyvine samo, jak to, jak jsi říkal, jak to vykrystalizuje? No, tohle je jako složitá otázka poměrně. Já si myslím, že kmeny, které mají problém najít někoho dalšího, kdo to bude víc, tak to jsou většinou podle mě kmeny, které zestárnou. Že za mě, pokud ten kmen je furt dětský kmen a pořád nabírá ty nový mladý lidi, který tím kmenem proseje, tak samozřejmě, že z toho kmene spousta lidí odejde a nevydrží tam, najdou si prostě jiný koníčky a tak. Ale když já naberu prostě jednou za 3 roky nebo za 2, naberu 15 malých dětí, tak prostě ve 14, když jich tam zběde třeba 8, tak šance, že z těch 8 lidí, který tam vydrželi tak dlouho, který k tomu mají ten vztah, který už jako vyrostli v tom kmeni, že jeden z těch 8 bude prostě vhodný na to, aby měl ty vlastnosti k tomu pokračovat v tom tažení toho kmene, je podle mě ta pravděpodobnost potom dost vysoká, že se tam někdo takovej najde. Mě zaujalo, že jsi říkal, že nabíráš tak jako 2-3 roky 15 dětí. Já třeba mám zkušenost, že spíš nabíráme každý rok třeba po 4 dítě. Myslíš si, že co si myslíš, že bude to lepší, nějaká střední cesta nebo takhle jako pravidelnější nebo jako po velkých dávkách zase po větší mezerou? Já si myslím, že je prýma, když to kmení je celý spektrum, ale jako třeba co se týče, že jo, jako tvoření aktivit pro ty děti, tak je jednodušší tvořit aktivitu pro stejně starý děti. Takže já si myslím, že je dobrý jako spíš nabrat stejně starý děti v nějakém delším cyklu, než každý rok přibírat náhodně starý děti. To je potom mnohem složitější vytváření těch aktivit. To bylo velmi zajímavé, protože jsem zvyklý na trošku jiný přístup, tak mě to zaujalo. Teďka se přesunu jako k náčelnictví, jako z pohledu tvého osobního. Byl někdy moment, kdy jsi měl pocit, že už s tím jako fakt sekneš? Může to být z náčelnictví, ale i z toho předcházejícího života v tom kmeni. Tak s náčelnictví já jsem dost jako teprve čerstvý náčelník a to jsem ještě neměl ten moment, že bych si řekl, že s tím seknu. Samozřejmě, že člověka to vedení toho kmene jako stojí spoustu energie a času a dává tomu hodně a jsou chvíle, kdy je z toho unavený nebo když z toho nemá třeba dobrý pocit, ale to jsou věci, které člověk je nějak tak schopný rychle překlenout. Ale takový ten jako vysloveně moment, že jsem si říkal, tak končím, tak to jsem měl jako jednou za dobu, co jsem ve Woodcraftu. A to bylo tenkrát, když jsem jako přecházel z malý lože do velký. A byl to ten problém, že já jsem tenkrát byl zvolený ohnivcem, takže se na jednu stranu ode mě jako očekávalo, že se budu teda chovat jako ten dospělý člověk v tom kmeni. Na druhou stranu jsem ještě ten tábor, o kterém teď mluvím, jako hrál s dětma hru a byl jsem braný jako dítě furt. A byla to pro mě složitá situace, kdy jsem teda nevěděl, jestli jsem teda už ten dospělý, nebo jsem furt to dítě. A tak na konci toho tábora jsem ještě dostal dost takový jako negativní feedback, že se chovám jako nevychovaný fracek. Možná, že část toho byla i jako dost pravdivá, to nechci soudit tady, ale to, co to ve mně jako vyvolalo, byla velmi negativní jako emoce toho, že já jsem se snažil a že to nebylo doceněno a že jsem za to vlastně schytal ještě kritiku. A musím říct, že když jsem z toho tábora tenkrát odjížděl, tak jsem si říkal, že to bylo naposled. Jsi zmiňoval, že jsi přicházel mezi malou a velkou loží. Mě by zajímalo, máš nějaký jako rituál k tomu nebo něco kolem toho postaveního? A pokud teda ano, tak jestli nám chceš, tak jestli chceš tam sdělat jako co? A ne, pokud ne, tak jestli bys myslíš, že to k tomu patří a co bys jako tam chtěl do toho dát? Já bych řekl, že jako převod mezi malou a velkou loží je z mýho úhlu pohledu jedna z nejtěžších věcí vlastně celkově v tom kmeni, že je to věc, kdy ty lidi najednou vyspějou za strašně krátký čas
a svým způsobem někdy strašně neočekávaně. A že my potřebujeme jako lidi mít nějaký ten zlomový bod, kdy nás to společenství bere ještě jako dítě a kdy nás bere jako dospělýho. A pro ty lidi, kteří to rozhodují, je strašně těžký ten moment toho přesunu neprošvihnout nebo ho neudělat moc brzo, protože tak člověk může tomu ještě nedospělýmu člověku zase dát jako strašně takovej ego boost, který nemusí být jako pro toho konkrétního člověka úplně dobrý v jeho vývoji, si myslím. A je to složitý, to na ní. My jako máme nějaký poměrně standardizovaný rituál jako převodu, ale ten je tajný, takže. Protože já jsem taky tam měl nějaký a my u nás chmenic to bylo velmi jako personalizované jako pro toho daného člověka šitý trošku na míru. Mě jako zajímalo, jestli něco trošku podobného, nebo jestli by to jako lákalo na tím jako se takhle zamyslet, že by se jako, že se by to třeba pomohlo v tom převodu, kdyby to bylo jako šitý spíš jako na míru tomu člověku, nebo něco jako standardizovaného, čím jako trošku jako slyšel šeptem. No, tak já to můžu jen tak jako přiblížit, že máme jako standardizovanou část a pak máme osobní část. Je to ten obřad jako rozdělen takhle. A já si myslím, že ten obřad je velmi důležitý, ale není těžký udělat ten obřad. Podle mě je složitý ho udělat v tu správnou chvíli a rozhodnout o tom, kde je ta správná chvíle. A k tomu, jak to udělat, radu nemám, protože jsem asi sám nikdy nebyl schopný úplně tenhle čas u lidí odhadnout. Když jsme se teďka bavili o těch rituálech, o těch jakoby mladší generace, tom přechodu, tak určitě tam máš nějaké jako ty 15-leté, 16-leté, už dalo by se říct kolegy, přidáváš jim nějakou tu činnost a jakou, jak moc na ně jako spoléháš? No, já se na ty dorůstající lidi snažím přesouvat postupně nějakou zodpovědnost, nějaký činnosti. Snažím se jako zapojit do toho dění v kmeni. Tím, že jim postupně přiděluju různý úkoly, čím dál tím jako složitější a čím dál tím zodpovědnější, tak podle mě to v nich vytvoří nějaký takový návyk a pak si snaží jako sami najít nějaký úkoly, který by dělali, a myslím si, že právě takhle si člověk vychovává ty nástupce, no. Ale stejně se na ty mladí lidi snažím furt jako dívat jako na svoje kamarády, že se nesnažím si od nich držet nějaký takový odstup, abych byl já někde nekonečně nad nima. Snažím se být prostě jejich kamarád. To je poměrně těžké, protože já se s tím také potýkám a mě to by mě to zajímalo. Vlastně člověk se snaží držet ten kamarádský vztah s těma dětma, ale zároveň potřebuje udržet tu autoritu, protože jeho slovo měl být tak trošku jakoby zákon v některých těch trošku vypjatějších situacích. Jak to řešíš? Jakoby, že chceš být full kamarád s těma jako dětma, ale zároveň potřebuješ být ta autorita pro ně. Tohle je taky hodně složitý, ale je to nepříjemný. Jako nemám rád ty situace, kdy to dojde až do toho bodu, kdy musím použít tu svou autoritu, když to řeknu takhle, že dokud funguje nějaká ta přirozená autorita, kterou člověk má, a dokud je to kamarádská rada, kterou si ten člověk vezme k srdci a zařídí se podle ní, tak je to strašně prýma. A nepříjemná je prostě ta situace ve chvíli, kdy musím přijít a jednat z té vyšší pozice, a to musím říct, že je nepříjemný, a bohužel to často člověka stojí ty kamarádský vztahy s těma lidma. Mám takové zkušenosti už a ono se to zase časem všechno srovná, to je na tom dobrý. Zmiňovali jsme se o tom náčelnictví a říkal si, že to jako stojí spoustu času a tak dále. Omezuje tě to ještě jako v nějakých jiných směrech, třeba vztahových nebo ve vzdělávání a tak dále? Tak člověka to nejvíc stojí toho, čeho má člověk nejvíc omezeně, že jo? A to je čas prostě obecně. Je to bilancování s tím, kam člověk ten svůj čas investuje, a člověka to stojí potom čas v podobě někdy spánku, někdy třeba v případě samostatnosti, protože tím, že se nějakým způsobem věnuju kmeni a ostatním lidem, tak samozřejmě nemám třeba tolik času si vydělávat peníze a tak, ale naštěstí mám jako velmi podporující rodiče, který tu činnost, kterou dělám, vidí jako smysluplnou, a proto jsou mě ochotní takhle podporovat, takže to řešit nemusím a můžu se věnovat právě k menu. Jak jsi říkal, obětuješ teda jako hodně i ten čas a tak dále, a vnímáš jakoby od
celkové populace, jako veřejnosti, že jakoby ta zpětná vazba k těm lidem, co se o ty děti starají v tom svém volném čase, že je kladná, nebo nás spíš jako vnímají jako nějaké podivíny, co dělají ty své podivné věci? Tak já si myslím, že aspoň co můžu mluvit za sebe, za svou sociální bublinu, v který žiju, tak to většina lidí má jako nějaký kladný osobnosti, že něco takového dělám. Ale jsem si asi vědom toho, že jistý vrstvy společnosti se na to budou tvářit tak, jako že jsme prostě nezisková organizace, a to už se jim kudla otvírá v kapse, když slyšejí pojem nezisková organizace. No, takže asi ne všichni nás budou hodnotit kladně, ale z mojí zkušenosti to lidi berou jako zajímavou věc, kterou dělám. A vnímáš ze strany rodičů jakoby to, že jakoby se jim kladnou jako referenci zpátky na tu myšlenky toho bootcampu? Protože občas se stane, že do toho dílu nebo do toho kmene přijde někdo, kdo vůbec není jako políbený těma myšlenkama, a že vlastně přes to dítě to přechází těm jako rodičům, těm informacím o tom, a že to mají jako kladný stav, tomu získávají. Jo, tak příklad z našeho kmene, že máme teď pár členů kmene, který se k nám dostali takhle přes svoje děti, že nejdřív k nám chodili její děti, a když viděli, jak ten náš kmen funguje a viděli ty myšlenky a to, v čem tam žijeme na těch táborech a tak, tak je to vlastně tak políbilo, že jsme je vtáhli k sobě a teď jsou našimi členy. Tak to je vlastně skvělé. Tak nyní bych se přesunul k otázce jako aktuálního dění v republice a ve světě, a to je koronavirová krize. Jaká byla to je první myšlenka a reakce na to, když se k tobě tahle zpráva dostala jako k náčelníkovi dětského kmene? Tak myslím si, že první myšlenka, která mě proběhla hlavou, je ta, že musíme jako i hned ukončit činnost a že si tohle nechci vzít já na hrb a že určitě nechci jako riskovat nějakou pověst kmene nebo prostě neúhonost kmene tím, že bych nějak pokračoval v činnosti, a kdyby to mělo nějaký špatný následek, tak by se to pak s náma mohlo táhnout hodně dlouho. A probíhá nějak jako vaše činnost i nás i teďka v době jako omezení a tak dále? Jestli máte online schůzky, a pokud ano, tak co na nich probíhá? Online schůzky máme, teda ne úplně s těma nejmenšíma dětma, máme s těma teď středně starýma. Ty schůzky nevedu já, takže úplně popravdě nevím, co se tam přesně děje. Ale děti vypadají, že jsou šťastní z toho, že se můžu aspoň přes kameru vidět. U těch dětí jsem vlastně online schůzky nedělal, protože každý, kdo pracuje s prvňáčkem, ví, jak složitý je udržet jejich pozornost, a myslím si, že by to přes tu online schůzku úplně nefungovalo s těma malýma dětma. No, během té krize vznikly různé jako výzvy pro děti, jako je třeba Liga pořádala svoje výzvy, Tomíci měli hořcovou výzvu a podobně. Jaký tvůj názor na tyto výzvy a předával se dětem dál? Já jsem to dětem dál předal, protože si myslím, že jako rozumný, aby měli nějakou možnost, ale spatřoval jsem to teď tak, že na jednu stranu je prýma zabavit děti, na druhou stranu teď člověk nechce zatěžovat ty jejich rodiče, protože když těm malým dětem pošlu nějaký výzvy, tak to bude zátěž na ty jejich rodiče, ne na ty děti úplně. Takže jsem jim to předal dál, řekl jsem jim, že si to mají tu možnost plnit, ale už jsem jim to potom nějakým způsobem nenutil. A pojďme se přesunout trošku do budoucnosti. Blíží se nám léto, letní tábory. Můžeme si nějak představit letní tábor za aktuálních podmínek a když tak s nějakými jako omezeníma? Tak já doufám, že právě ty omezení, které budou nastaveny, protože to je teď ještě velký otázník, jak to všechno bude, budou rozumný a nastavený tak, aby jsme to my byli schopní v těch našich podmínkách toho tábora splnit. A je jasný, že ty letošní tábory budou jiný. Budou jiný než bývaly. Člověk přijde o nějaký kus té svobody a když to řeknu, toho, že nemusím nic řešit na tom táboře, protože tenhle ten strašák tam nad náma nějakým způsobem celou dobu bude viset, a myslím si, že i spousta těch lidí, kteří na ten tábor jezdí víc tábořit, než jako pracovat s těma dětma, máme takový lidi v kmeni, takže i tyhle lidi budou muset přijmout nějaký větší díl odpovědnosti, než na který jsou zvyklí. A my, který jsme třeba na tu odpovědnost zvyklí, budeme ty zodpovědnosti muset přijmout ještě o kus víc. A nebude to jednoduchý pro nikoho, ani proti ty rodiče, ani pro nás. A rozhodovat se o těchto věcech je
velmi složitý najít tu správnou odpověď na to v sobě. Tak teďka jsme se bavili o té kronovizi, bavili jsme se o tom náčelníkování jako z tého pohledu. A mě by ještě zajímalo, jako náčelník, zažil jsi někdy nějakou jako úsměvnou historiku, která tě jako s tím spojená? Že jako nějaký dítě provedlo něco, co tě trošku pobavilo, ale co ti trošku jako změnilo trošku den, nebo ti ukázalo, že to je dobře, co děláš? Tak takový historik bude asi jako strašná spousta. Ty děti jsou vlastně úplně boží, jak jsou strašně spontánní a spoustu věcí jako neřešejí vůbec, tak to mají prostě to ještě nezdeformovaný pravý já, který jako takhle vypouštějí do toho světa. Je to úplně nádhera, ty obzvlášť ty malý děti jako pozorovat takhle. No a jestli mám nějakou tyho zábavnou historku, já vím, že jsem ti nějakou zábavnou historku říkal předtím, než jsme začali debatovat. Ale myslím si, že se mě nějak vykouřila z hlavy teď, tyjo. Ale těch... Jestli ti nic nenapadá, není jako problém, můžu pokračovat dále. Napadá, jestli... Tyjo, já se obouvám, ale asi nevytáhnu nic, čím bych pobavil tenhle svět. Tak. Jo! Myslím si, že mě to tady režie připomnělo. Ta historka byla o tom, že já se snažím na táboře samozřejmě podporovat to, aby jsme jako měli nějaké připojení těm indiánům a to. Takže já se na táboře snažím chodit jako v indočadrech, teda ne ničem jako super úžasným, ale v košili a bederce. A trošku mě jako baví sledovat reakce toho vnějšího světa, když mě takhle vidějí. Takže čas od času, když jdem s kmenem někam takhle na výlet nebo tak, tak třeba chodím v tom indiánským takhle mimo. No. A tahle zábavná historka byla o tom, jak jsem přijel do Janovic, což je tam nedaleko takový malý městečko a tam jsem na náměstí vystoupil z auta, že jo, samozřejmě na boso, bederce v košili a teď jsem šel do toho jediného obchodu, co tam na náměstí je a už u vchodu na mě koukla ta prodavačka, že jo, tý úplně spadla brada, ale tak ta to ještě jako vydržela a nekomentovala to, ale pak jsem procházel tím obchodem a kupoval ty věci a byla tam taková malinkatá holčička a ta se jako nahlas ptala maminky. Mami, a proč má ten pán na sobě ten kapesník? No, musím říct, že přesně tohle ta nespoutanost a ta dětská upřímnost, to je nádherný. Mluvila se o tom, že vlastně se snaží chodit jako oblečen do toho indiánského oblečení na tom táboře, vlastně trošku jako zavlít ty zvyky. Jak se to daří? A máš nějakou jako zpětnou vazbu z toho? Tak já mám zpětnou vazbu už sám za sebe, že já jsem v tom kmeni taky vyrost a u nás kmeni to bylo dřív braný, takže indiánský oblečení jsme nosili spíš jako na obřady a na ty vážné věci, že to byl nějaký symbol toho jako svátečního oblečení, že stejně jako když jde člověk asi do kostela, tak si bere jako slušnější oblečení, že jo. Tak v tom kmeni to u nás dřív fungovalo tak, že si člověk to svoje indiánské oblečení bral jen na obřady a postupem tam potom, myslím, chlup stopem začali zavlíkat to, že začali v tom oblečení víc chodit jako normálně na táboře. A mě to chytlo, já jsem pak taky takhle začal chodit a musím říct, že se to tím kmenem postupně rozrůstá. A že mě dělá strašnou radost, když tam vidím běhat děti v bederce a v šatech a dává to tomu táboru úplně jiný nádech potom. Tak to je vlastně skvělé, že se daří i tahle činnost. Já si myslím, že za mě to všechno. Máš ještě nějaké poselství, které bys si chtěl jako sdělit nebo něco, co by tě ještě napadá? Jo, tak já bych asi chtěl sdělit lidem, kteří třeba uvažují o nějakém větším angažování v kmeni. Ať se toho jako nebojí, že prostě těžký je udělat ten krok, ale když člověk ten krok potom udělá, tak ho to vtáhne a už nad tím nepřemýšlí a prostě koná. A jde to samo, když má kolem sebe to dobrý společenství, který ho je ochotný podpořit. Tak to je všechno. Já jsem hrozně rád, že jste nám věnovali svůj čas a svůj pozornost. Děkuji tady Chirurgovi, že se odhodlal tady se mnou pobít ten čas a vydržel mé otázky. A můžete se těšit na podobný podcast za 14 dní. S modrou oblohou. S modrou.